a pánové, vítejte u dnešního videa. Dneska tu bude Build Battle společně s Vojtou. Čus! No a dneska jsme tu jenom dva, ale doufám, že vám to nevadí. A co teďka je za téma? Já nevím. Bůh. Bůh? Jo, to je vždy dobrý, Bůh. Jasně, že. Já jsem žlutá a ty seš? Žlutová. Dobrá. Jdeme na to. Přesně, protože kámoš ve škole namaloval Boha a mně se to dost líbilo, to dobrá, tak přesně to, dělám. Aha. Mám hotovo. Co? Ano. Já jsem ještě nic nepostavil. No jasně, no asi nebudu stavit teda toho kámošovo Boha. Počkej, a co jsi tam udělal? Ty jsi tam udělal prostě jediné pipík, co? No. Nestihl jsem ti to vyfotit, ale... No, prostě. No. Já... Růžová blbost. Jo. Doufám, že nepostavíš jako předtím v drakovi nějakou kravinu. Neboj. Protože to by bylo moc špatné. Co? Co bude hnědý? No, ten... Tak nejdřív to měl být černo, přece ne. Počkej. Tvůj kámoš namaloval černocha jako Boha? Ne, to bylo právě, to bylo růžová, to byl růžový stickman. Co? Tak. Já už to za chvíli budu mít hotový. Jo, to já ještě ne. Že já jsem musela zničit tu šipu celou patvaru. Ona byla nějaká velká? Ne. Bylo to pár bok, bylo to... To bylo No, takže to nebylo až tak těžký. Já. Co nebude vadit? Jestli bude ten... Jestli nebude... Co, on bude černý? Ne, bude hnědej. A, uf. Já už to mít. Jo, já už to mám. Tak, jdem čekat. On tady dáme jeden nápis. Build a wall. Já jsem tady Donald Trump, tady můžete vidět tam vlevo nahoře. A jdeme postavit nápis. Nápis je postaven a já teď jdu čekat. Jsou tady nějaké ruské nápisy a pak je tu najednou Build Battle. Myslíš, že Build Battle není ruský, myslíš, jako takhle jsi to myslel? No, ale ono je to tady normálně napsaný. To Build Battle? No. Tak to je jasný, že jakože ty taky neřekneš z toho. Jo. Čekej. To je záchod, vážně. Takže když je poslední detail, tak už by si měl být v konce. Takže tak trvá dát jeden blok. A jako první půjdeme k tobě. Takže chceš, aby jsme šli jako první k tobě? Ano. Ne, jako první půjdeme k tobě. Ne. Aby všichni viděli to moje jako až... Ano, tak jo. Můžu k tobě jít? Ne, pojď k tobě. Jo, vlastně.
Takže pojď ke mně, tady vám ukážu mého boha. Ukáž. Takže, přečti si to. Lolik staré dej. Kačenkový bůh. Tady můžete vidět, jak, že má, kdybyste se ptali, co to je, tak tady má na hlavě kačenku. Tady je ho trojuzubec a tady poslal mláčky. Jeden mláček dělá blesk a druhý nic. No, kolik, pohledněte si to, kolik dáváte tomuhle výtvoru? Takových 6 z 10. Jo, mám 6 z 10, potom se to ještě sečte s druhým kolem. Tak, a dám. Jdeme ke mně. Takže, pane, pane, máme tady mě super boha. Koukat, já se těším. Co má tady? Pojď má Coca-Colu jako lávu a co má na hlavě? To je Santa Claus. No tak kdo si nepředstavuje Santu jako boha? Tak Santa Claus je bůh přece. To je lepší i Illuminata. Tak Santa Claus je přece bůh. Tady má dáleček. To si jako nepředstavuje Santu boha jako Santu Clause? Úplně ne. No tomuhle výtvoru, jako... Snažil se, dávám mu taky 6 bodů. Dobré, takže máme 6. A jde se na druhý kolo. Kde bude robot. Robot. Ahoj. Se k tobě musím dostat někam nějak dolů. To je díra. Já vím kudy. To je díra. Tak druhé kolo je robot. Ano, jsem dostal tudy. Robot. Tady je normálně. Robot, jdem na robota. Tak jo, jdeme na robota. Robot, lidi. Takže asi hlavní bude železo. Co? Co myslíš? To jako může. Robot bez železa. Challenge. Nechcu. Já taky ne. Jaký by se mu asi udělal oči? Něco tady toho? Taky? Tak to? Zajímavé. To je velmi zajímavé. Tyhle oči. Tyhle oči jsou geniální. To je prostě super. Myslím si, že mám hotovo. A ty? Tak si počkáme. No, jakože... Tentokrát půjdeme my dřív k tobě. No také. Pětka. Ta. Ke komu jdeme jako první? Jo, vlastně k tobě. Takže. Ultimate Tankbot 5000. To je bez čenco. Ne, to je Ultimate Tankbot 5000. Opravdě bez čena jsem vůbec nechtěl postavit. Kdyby něco střílel. Zajímavé oči. Oči jsou mu hezký, ty se mi povedli. Tady má. Jsem vylel jenom klenice. Bíklavy, ale je to takový, že je takový... A tady má takový jídle. Tady má větrání. Tohle. Větráky, anténku, je na pásech. Tenhle výtvor se mi doopravdy líbí. Takže máš 6 bodů a já ti dávám ještě 8. Takže máš 14 bodů. 14 bodů. S tím jsem si se vážně snažil. Na to půjč pišný. No. Dobré, jsem dobrý. Takže pojď ke mně. Tak takže doufám, že mi dáš taky dost bodů. Tak, přečti si to. Jo.
Party Robot versus Robo Stockman. Stockman. To mělo být Stickman akorát. Asi jsem se překlik. Stock, já myslel, že to je stock, jakože že je prostě neupravený, že je prostě neupgradený, jo. No tady to můžeš vidět. Tady má takovýhle DJský prostě to. Nemá ty repláky z tohohle, z těch CDček. Tady si měm zahlát. A tam, že asi vyhraje tyhle ten party bot. Okay, tak a má tady tyhle zajímavé bloky. Tady jsem ani nevěděl, že existujou. Takovýhle creeperovský. Tady se mi to opravdu líbí. Já bych tomu dal tak takových 7 z 10. To si vyhrál o jeden bod. Ale jakože... 13 bodů. Já nevím, proč jsi dal tolik bodů. Mně se to... Mně no, se to... jakože líbilo se ti to. Prostě je to... A já dávám prostě... Mně se líbí. Od 8 do 9 prostě to... Jakože... stavám, který mě prostě úplně hrozně moc... Prostě... Úplně mě... vybouchnul. Mě prostě. No. Wow! Dobrá. Takže dámy a pánové, tohle by bylo asi vše z tohohle videa. Sice dneska jsem prohrál o jeden bod, jako předtím. No ale vy můžete v komentářích taky hodnotit, takže se ještě ukáže, kdo vyhrál. Tohle bylo jen podle nás. No a tohle by byl konec tohohle videa. A dnes a my se s váma loučíme u možná dalšího Build Battlu. Tak ahoj. Hoj, hoj, ahoj.